Zdár, já jsem Prochyména, vítejte u dalšího Co dům dá. Dneska si uvaříme úplně speciální jídlo a to jídlo se nazývá maso na zelenině s rýžou. Takže dávejte pozor, protože tohle fakt bude velmi velká mňamka. Bude to úplně špíglník. Budeme potřebovat na základ masa se zeleninou, budeme potřebovat pouze tyhle tři ingredience. Takže nějaký maso, který jsem našel v mražáku, je to myslím krkovička. Tady je nějaká zeleninová směs od babičky, můžete si tam nakrájet i čerstvou zeleninu, to je úplně jedno. A samozřejmě cibulu. Nejprve si oloupeme cibulku. Nakrájíme na drobno. Na pánev si dáme olej. A vložíme nakrájenou cibulku. Mezitím, co se nám cibulka smaží, si nakrájí maso. Maso vložíme do pánve spolu s cibulkou. Posolíme. Přidáme sušené chili. Opepříme. Přidáme česnek sušenej. A můžeme přidat trochu i worcesterové omáčky. Nalijeme zeleninovou směs. Kdo nemá zeleninovou směs, tak ať si tam dá nějakou jinou zeleninu. Kdo nemá vůbec žádnou zeleninu, tak ať tam nedává vůbec žádnou zeleninu. A všechno promícháme. Do prázdné sklenice od zeleninové směsi naliju trochu vody a přidáme do masa. Rýžu dělám v tlakáču. Bude to trvat asi nějakých 12 minut, poté se to začne syčet. Úplně nejlepší věc, lepší než z pytlíku, i když samozřejmě chápu, že někteří tlakáč nemáte, takže klidně tam hoďme i sáčkou rýžu. Ale já radši používám tady tuhle. Odměřil jsem si 300 gramů rýže. Propláchneme, bohužel nemám jemné sítko, tak jsem to dělal takhle. Do tlakového hrnce vložíme opranou rýži a 600 ml vody. Samozřejmě vodu osolíme. Zacpu víko a pustíme. Nám to syčí, stlumíme. Odměříme 12 minut. A počkáme, až to bude. Po 12 minutách vypneme sporák a necháme tlak. Necháme dojet.
A? Ještě ne. OK, už to je. Tady vidím vejsa. Perfektní, víš to. Paráda. Tak, můžu to už konečně vypnout. A můžu servírovat. Rychlovku, kterou máte za půl hodiny. A myslím si, že je to velice chutné a i zdravé, protože je tam zelenina, že jo, zelenina je vždycky zdravá. Tak dobrou chuť!